Dámy a pánové, dneska bude probíhat po zákonu o zdravotních službách opoziční okénko, kde budou návrhy. TOP 09 tam má jako prioritu alespoň do projednání v prvém čtení návrh zákona, kterým se změní kompetence zejména mezi ministerstvem financí a ministerstvem průmyslu a obchodu, ale nejenom mezi ním. A to je, my navrhujeme už více jako rok a půl, kdy jsme předkládali tento návrh, aby se přesunuly ty kompetence tam, kam podle nás patří. Vývoj v energetice poslední roky ukazuje, že naše rozhodnutí, naše doporučení sněmovně je velmi správné a doufáme, že koalice propustí tento zákon k diskuzi do druhého čtení. Zatím tento zákon byla přerušena debata v prvém čtení, zase již před řadou měsíců. V této souvislosti mě ještě dovolte reagovat na velmi aktuální záležitost, a to je otázka nového výpočtu cen energií. TOP 09 při projednávání novely zákona, která se toho dotýká, nepodpořila tento návrh, protože i přes profesní organizace, které protestovaly proti tomu, proti nespracování dopadů na jednotlivé spotřebitele, proti žádostech na hospodářském výboru při projednávání té novely i ve sněmovně, jsme si nebyli jisti dopady a bohužel došlo k tomu, čeho jsme se obávali. Není pravda, že směrem ke spotřebitelům nový výpočet energií bude neutrální, a dokonce, a to u sociálně velmi slabých skupin, může dramaticky narůst platby za energii, dokonce v některých případech až o 42%. Minulý týden proběhlo na hospodářském výboru jednání a s otevřeným koncem my jsme podpořili návrh, který nesouhlasí s návrhem ERÚ podle těch stávajících modelů. Bohužel v době, kdy nejdřív vláda, je to typické pro ní, nejdřív způsobí nějaký problém a teprve potom nechává zpracovávat analýzy, ať už ekonomických, tak i sociálních dopadů. Takže chci říci, že v případě, že bude to dál pokračovat tímto směrem, takže dokonce předložíme novelu zákona, která vyloučí tuto možnost. Doufáme, že nejenom chataři, chalupáři, ale i sociálně nejslabší mají právo na ochranu. V případě, že by se realizovaly ty návrhy, tak by byla vymazána jakákoliv sociální politika této vlády, kterou se tak velmi chlubí, protože ty nárůsty pro nejchudší kategorie by byly několikanásobně větší, co se týká plateb, než se týká příjmu například z navyšování penzí. Děkuji. Dobrý den. Dnes bude konečně projednán náš návrh novely zákona o ochraně zemědělského půdního fondu, který jsme předložili loni v létě. Stručně připomenu, v čem tento návrh spočívá. Za rodinné domy by se nemělo platit za odnětí ze zemědělského půdního fondu. Za druhé, za pozemní komunikace a silnice, tedy obce a kraje, by také neplatili. A za třetí by se neplatilo za veřejně prospěšné stavby, které jsou v zastavitelné ploše. Na přelomu listopadu a prosince ve výboru pro životní prostředí a výboru zemědělském byly předloženy dva komplexní pozměňovací návrhy. Tyto návrhy se zcela neslučují s našimi očekáváními, proto i nadále budeme prosazovat řešení, které je vstřícné a vstřícnější k lidem, kteří si chtějí postavit rodinné domy. Předchozí vládní novela jim házela klacky pod nohy. Dobré dopoledne. Já jsem dnes přišla proto, abych připomněla, že kromě toho, že řešíme závažné bezpečnostní otázky a hospodářské otázky, bychom také neměli zapomínat na to, co dlouhodobě formuje naši společnost, a to je vzdělání. Minulý týden prošel školským výborem můj pozměňující návrh, který umožňuje individuální vzdělání na druhém stupni. Loňského roku se to nepovedlo, já jsem to nevzdala a v letošním roce se mi podařilo získat podporu poslanců 4 klubů. Společnou tiskovou konferenci budeme mít ve 14:30 a tímto vás na ní zvu. Děkuji.